Takže jsme v Olomouci a tohle je sloup. Začal se ten sloup stavět 1716 a teprve 1754 byl dokončený, a to z toho důvodu, že ten Václav Render, který tady se zasloužil v Olomouci o všechny, většinou ty sochy, bohužel uprostřed stavby umírá. No a potom se to tak dlouho zdrželo, těch 38 let, protože hlavně nebyly peníze. Upozorňuji, že všechno je originál, pouze při osvobozování Olomouce, tak tady dopadly dva granáty a zničily ty dva přední andělíčky. To je nádhera. Jo, vidíte to, že je to abnormálně vysoko. Proč na takovou kapli malou, že je taková výška? A to je z toho důvodu, že ti naši předkové vlastně žádné mikrofony neměli. A vidíte, že jsem se vešel jenom kněz a lidé museli stát venku na náměstí. Oni ho vlastně neviděli, ale oni ho dobře slyšeli, protože právě ti naši předkové udělali takového předchůdce mikrofon. Toto je jeden velký amplion. Toto vidíte, to je nádhera. To je jak živé tady ty peříčka, že? Tady. Nebo tady. Asi tady. Kašna. Já bych si urvala ten sloup a mohla bych mít doma model sloupu. A nebo tamhle to bych si urvala, protože to je hrozně hezky. Ale v nervu, protože jsem hodná. Tle. A to nevím, jestli si to tak vysoko vyfotíš. Památka na pruské války, je tady ta pozlacená dělová koule. Tamhle ta zlatá koulička. To je dělová koule. Přežilo to pruské války, přežilo to totalitu, přežilo to teda druhou světovou a na rozdíl od našeho orloje, který bohužel, orloj, který byl vytvořený v roce 1490, v roce 1945 až 8. května, kdy Němci se nechtěli vzdát, takže Rusové museli použít větší síly a bohužel přímý zásah dostal ten orloj. Nebo tady podívejte se, ten pískovec. Tohle je radnice. Pěkně vyšperkovaná radnice. Ti budu koupit. Jo, dobrý.